Děláš srandu. Hej, otoč se. Štefánikova čtvrť. Teď jo, pleť. Ano, infarkt tady z toho. Chcete vidět něco strašně drsného? Čemu na to? Zabij Ondru, aby to drsný. Co na to? Takhle. To bylo hodně sick, co? To bylo hodně sick. Nechci na Deep Rock Galactic, tam jsou kluci. Hej Filipe, chceš, já ti dám z jeho pohled normálně to pošlu. Filipe, klipni si to do fragísku, pošlu ti druhý pohled. Ne, já jsem od 10, kurva. On to fakt čakoval. Co jsem teď udělal? Ne, neudělal. Jsem špatný. Oh fuck, internet? Sekl se vám... Že běžet někomu dozad není tak efektivní v téhle hře. Sekl se vám to taky strašně moc? Ne. Fuck. Oh shit, co se stalo? Wow. Já jsem byl v Zenu na chvilinku. Možná mě není naštvaný. Co teď? Pojď za mnou. Tady? Dík! A počkej, ale on nedorazil. Byť, proč po něm nestřílej? Tady nahoře. Nepoznáte postavičku. Proč on nestřílí? oni hrajou spolu? Teroristický útok! Teroristický útok! Oh ne! Žije. A teď už nežije. Už ne. Nevadí. A zde jde solo, kámo. It's about time that I find a diamond. Dělej. Co? Vem tady jad mrtvoly, taky se střel. Co píš? Co se stalo? Sing we now, sing for the year, sing for the land, and sing for the tear. Podle mě tvůj, ne? No, a zde nás Já jsem se zabil dveřma. Komu se zeptat, proč jsi napil do toho týmu? Humorně upadni do vody. Tak ne. Proč jsi Kigo napil do týmu, kde jsme byli 3? To bylo celkem humor.
Jímele, řekni nějakou Team Fortress 2 frázi. Já jsem scout, kámo. You're no longer welcome in my servers. Vrátit, jo. Pojď se podívat! To je on! Oh shit! To je můj syn, kterého nenávidím. Děkuji, jak svině. Myslíš, že tady na mě půjdou? Já jsem ready, bro. Tak buď. Já jsem taky ready. Seš ready na tohle? Jo, seš. A běž, prostě. Ty hovne. Jak jsi to udělal? Ne, to nehodilo. Ty sáčko. To jsem přeskočil. Přejde. Když se vyspat, kámo. Ok, tak já se tady počkám. Což mě připadá, že kloužíš. Jde na ragdoll, jde na ragdoll. Počkej, co to tak dáma. Děkuju. Ty zase smrkáš. Vole, uráží ti to nebo co do píče? Ne, je to celkom drsný. Kámo, ty jsi se přestal smrkat a prostě první, co jsi udělal, tak narazil s ním. Bylo to strašně vtipný. Já udělám vtip. To si klip. Ještě jednou udělám vtip, jo. Ale ne, počkej, já už jsem klipol. Ok, ještě jednou. Okay. Máme něco to déva. Ono ti to možná knockouts, ne, za chvilinku. Musíme ho nakrmit nějak. Kde? Počkej, pojď. Ne. On letí úplně dolů. Hrozně mu to připadlo vtipný. Ty tam rád zalíváš jak cave diver. A máš svůj hlavu. Pokrý, jakože, víš co. Říkej, podívej se mi do očí a klepníme to. Jak se poseru, koukáš, koukej se mi do očí a klepníme jak se poseru. Já se omlouvám do tady ty vyvolávání. Já jsem No, Fildo, já ne, jo. No tak taky tady je ta bedna taková ta. Já to udělám. Co se děje? A tady je totiž druhá bedna, víš? Oh, nice. Tam je, sedím si, že tam bude lano a... Já rovnou si s tou udělám. Já to jdu udělat, já si jdu brát. Vedej tady s tou flarovej speedrun mechanika. Jo? Jo, to se. Ne. Nezahazuj to! Co jsem neudělal? Ty si píču. Já jdu pro to, kámo.
Klikni si to aspoň na štipný klip. Tímhle mu nikdo nepomůže, doslova. On si začne sám. Otevři si tu mapu, jen si to uvědom. No! Já jsem sám. Ty polo. Ahoj. Ty jsi nám objevil extraction point. Pacho, on tě přejede a ty spadneš dolů a umřeš. Já jsem to přesně... To slanina japuje. To jsou nějaký jakože ptáci. Zaberte! To je pravá forma. Hrozně uklidni se, prosím tě. Hrozně na kupek pískáš. S tebou nejde víc rozumná konverzace. Si budeš říkat všechny sayings špatně, kámo, to bylo dobrý. On se pořád točí. To je prostě next level rage, bro. O můj bože. Wow! Čekáte takhle, kámo. O můj bože. What the fuck? Přestaň. Čekej. Říkej, máš přestane, kámo. Víš, jak je dobré. Ne, ty, ať to roztančí ještě. No. A teď je crazy blízká jak svině, ale... Jo, já jsem stavil dál, ale pak už se tam bylo trošku víc. A dostal jsem prostě takový multitask od nich. Vy jste strašně levý. Jenom to řekni. Já stejně vykrvácím, to je jedno, ale... Je fajn. To je jedno. Medikální přídělky, kterou bych Tvůj scout nemá fialové oči, ale máš dobrý kosmetiky, Davide. To samé se dá říct i o blocích. Kdy i přesto, že dnes máme v Minecraftu stovky bloků, tak většina z nás stejně... He lunges at the screen. It's all creepypasta, you know. Oh, I remember now. The ones... Oh, that's so bad. The ones with... Docela jo, ale za mě asi... Už za ním nechoď pár lidů. On tam dancinguje, musíme ho rozstřílet na Oh, shit. Já jedný holy shit, už jenom jeden sniper je. Není sniper, spy. Pojďme se vysmát zde Olimu, který hraje sniper. Jo, haha. Já mu kliknout? Heating. Cool vote. Cheating, guys. What the fuck? Oh, He's dead. We have to rock. Články. Fanoušek Skyrimu po 14 letech objevil tohle. Deck. Somebody said like, oh, Jokerless took me 3 days. Black Deck Orange Steak took me like genuinely a month of. Alright, now we can finish it. Oh.
A jdou hitu. No. Well, you hate to see this, it's a On, forfeit. počkej, bude tam ta animace, jak padá, prosím. Jo. Ho tam má v okno. Shit, to já. Mám ho. Dostal hodně hitů, ale já taky. Ha, já jsem ho zabil přes zeď.